Blood Law za 3, 2, 1. Chyba banner. A gdzie budą? River. Mojnosu. Máme za Adama? Teď ano, ale předtím kolem něj skákal, jak já nevím kdo. Adi. Šaman. Banner. Banner, připravte se na banner. Banner, banner. Beru. Banner. Banner. Raději budou... Kudu šamana. Iron Blade odporučovej. Kde je banner? Banner bude. Stranice. Beru bych se. Další lidi budou. Teď už banner bude 100%. Banner. Šamán na boku. Stun. Ten sniper tady. To mám stun. 6 sekund. Bacha jo, u toho šamana. Směrem k mňá. Ale bude. Jeden Defense.
full damage. Beru. Zvednout. Zvedám. Dal jsem ho ven. Pozdě. Takže vybany. Pozdě. To je spíš snipera. Stunu snipera. Bude to hrát, proč jde furt po mně ten smrt? Že má se přesně šupuješ. Chajová mám očí. Ale to už je wave. 5 sekund. Můžeme jet. Beru. Kde budou? Šaman. Šaman. Stunu ho. Asa bude mi za chvilku ke stunu. Jdem. Beru. Dale, resy. Já myslím, že už nejsou. Jede, vešlo. Tak, dílera. Jas, čak. Tady budou. Jdu za všemana. Tam. Má stům. Beru. Totem. Neprodojet. Šupuji. Ještě toho posledně tady byla. Ještě jedné a dvě pak zjednosti. Pedestance. Chci se předzvědět. Nepřijďte to na ty extra a dohod. Tak stop damage bossa. No jasně, stopnem. Ten na 10, ne? Na 10 dává, no. No tak normálně do stance. Stance za 15. 15. Máš tak. No bossa. Ten Hunter pár je fakt super vědomšek. Ještě do bossa. Banner. Jde to jo? Jde. No haleďte a... Těsně před dev bych... Přesně. Těsně před dev začnem. Předtím neskončím. Já máme čas tři potrvá teď. Já se budu. Mrtvý, ten banner. Jeden pak hodím BL. Ten banner. Nebude to bude. Já, jo. To mi pak někdo bloodlost. Ty tam hodím mrtvolám. Jo, dobrý. Už ani a jdi demo dolů, už vyšlo. Už můžem se rozbít, on bych dal a... Tak. A počkejte chvíli. Za 5 sekundy. Ty jenom půjdeš si to nabírat? Můžem, půjde. Půjdeš si to nabírat, dávám to a budu ten kolo. Dávám. Jdem čísla. Sakra. Tady už zní hlavně. Šamana mám. Hlavně ať sem neprojde, to je šaman. Ty vole bacha, já jsem se hnout, proč teď mám toho zmrda na sobě. Člověk s Hunterem pryč. Já. To říkám, že mám od sebe to. A jde po mně Ironblade. Kurva, ty vole. Kde zvedl? Ukytoval jsi to, Karo. Bomba.